Začíná magazín U nás v kraji. Vítejte u jeho vysílání. Pojďme na stručný přehled reportáží. Ministři vlády České republiky navštívili před výjezdním zasedáním ve Vimperku řadu míst v Jihočeském kraji. Vláda garantuje Jihočechům dokončení úseku dálnice D3 z Českých Budějovic do Kaplice ve stanoveném termínu. Hotový bude do konce příštího roku. Prostor před českobudějovickým výstavištěm se razantně promění. Vyroste tu mezinárodní hala pro míčové sporty a celý areál se otevře veřejnosti. Ve středu 7. června proběhlo výjezdní zasedání vlády, tentokrát v Jihočeském kraji. Ministři před společným jednáním ve Vimperku navštívili některé stavby, podniky nebo například nemocnice. Výjezdní zasedání vlády České republiky do jednotlivých krajů se tentokrát uskutečnilo v jižních Čechách. Ministři si podle svých rezortů vybrali různá místa, kam během středečního dopoledne zamířili. Dnes budeme jednat ve Vimperku a součástí toho vládního jednání je také to, že členové vlády navštěvují jednotlivá místa, především v Jihočeském kraji a sledují ty konkrétní projekty, problémy, a abychom tady načerpali potřebnou inspiraci a podněty. Byl jsem v Sage Automotive, to je opravdu firma na světové úrovni, která ze Strakonic dodává do celého světa. A já dlouhodobě tvrdím, když někdo tak pohodlivě říká, že jsme jako Česká republika montovna, že to není žádná pravda, že tady máme plno skvělých firm, které mají vlastní vývoj, vlastní inovace a jsou exportéři a to je jeden z příkladů takhle úspěšné firmy. Ve Strakonické nemocnici se poté ministr financí potkal s ministrem zdravotnictví Vlastimilem Válkem. Navštívili specializované pracoviště. Chceme oběma ministrům ukázat jednak prostředí nemocnice, některé provozy, nemocnice třeba disponuje kompletní velkou zobrazovací technikou a na to je specialista pan profesor ministr Válek. Panu Zbyňku Stanjurovi chceme ukázat, dejme tomu, jak i nemocnice hospodaří, to si myslím, že ho bude taky zajímat. Já myslím, že tady je hlavně dobře dělaná ta strategie, tady je dobře dělaná, to zdravotnictví je prostě dobře vedené. Mně se líbí několik věcí, které jsou tady specifické. Tak ta první věc je, že jasně definovali centrální nemocnici, což jsou Budějovice, vždycky historicky byla, ale ty ostatní nemocnice mají v tom systému svoji jasně danou roli. Druhá věc je, že ten kraj podporuje vlastně lékaře a sestry, které nastupují do těch nemocnic, ale nedělá to bezmyšlenkovitě, ale dělá to tak, že jasně chce od vedení těch nemocnic definovat, co jsou ty jejich priority, tak aby si navzájem nekonkurovali a zbytečně jaksi nebojovali o ten stejný půl odborníků. Po prohlídce pavilonů se ministři setkali se zaměstnanci Strakonické nemocnice a následně pokračovali v návštěvách dalších zařízení. Výjezdní zasedání vlády bylo v programu na odpoledne ve Vimperku. Hejtman Jihočeského kraje Martin Kuba využil dnešní den hlavně k jednání na úrovni vlády při prosazování projektů, které jsou pro tuto chvíli pro Jihočechy zásadní. Vládní reprezentace Jihočeského kraje by měla být schopná prostě v Praze zařizovat věci pro Jihočeský kraj. To prostě není možné sedět tady v Českých Budějovicích někde v kanceláři, myslet si, že se to všechno stane samo. Prostě my tady musíme být aktivní politici, kteří si dojedou do té Prahy, ty věci umí vyjednat. Proto já jsem chtěl, aby jsme se dneska sešli s premiérem u dálnice D3 na Pohůrce, protože jim si neustále ukazovat a opakovat, jaký hrozný dopad na život města České Budějovice má to prodloužení. Chtěl jsem tady teď panu premiérovi ukázat, jak funguje jihočeská nemocnice, českobudějovická a ostatní nemocnice, protože nemáme fakultku, nemáme fakultní nemocnici, kterou platí stát. My všechno tady musíme platit z rozpočtu Jihočeského kraje a aby viděl, jaký je to rozdíl a přitom je to velká nemocnice a musí se chovat jako fakultní a povedlo se nám vlastně ta dohoda ohledně těch investic kolem výstaviště a to je přesně to, co já tvrdím, že se musí stát město a kraj potkávat v tom, aby všechny ty majetky investovali co nejlíp ve prospěch těch lidí, kteří v tom místě žijí. Takže z mého pohledu jsem rád, že tady vláda je a že se nám daří ty klíčové věci prosazovat. Dálnice D3 v úseku od Úsilného až do Kaplice bude hotová do konce roku 2024. V rámci kontrolního dne to ve středu v Českých Budějovicích potvrdil ministr dopravy Martin Kupka a předseda vlády Petr Fiala. Silnice mezi Českými Budějovicemi a Dobrou Vodou bude v provozu 26. června.
Lidem z dobré vody u Českých Budějovic se uleví. Dobrovodská silnice ze Suchého Vrbného, která byla uzavřená kvůli komplikované stavbě tunelu Pohůrka na trase dálnice D3, se po dvouleté uzavírce konečně otevře. Tento termín spolu s termínem dokončení dálničního obchvatu krajského města potvrdil v rámci kontrolního dne předseda vlády Petr Fiala. Padl nějaký konkrétní požadavek dneska tady z pohledu Jihočeského kraje a jste schopen nám dát jako Jihočechům nějaké záruky? Celý ten kontrolní den byl o tom, aby jsme se přesvědčili a ujistili, že se skutečně dodrží ty termíny tak, jak jsou teď stanoveny a že do konce roku 2024 to všechno bude hotovo. Ty záruky dnes vlastně všichni poskytli, všichni zúčastnění a to je pro mě důležité a myslím, že to je dobrá zpráva. Po intenzivním tlaku ze strany Jihočeského kraje stát nakonec zprovozní oba úseky dálnice najednou. I přes veškeré komplikace s tunelem Pohůrka termín dokončení tedy stále platí. Vy víte, že dopravní stavby v Jihočeském kraji jsou mojí naprostou prioritou, že se snažím všechny tlačit a protože tuhle nefinancuje kraj a neprojektoval kraj, tak jsme tady v roli, kdy můžeme opravdu jenom vytvářet maximální tlak na všechny, kteří u toho jsou, takže jsem vždycky rád, když se můžu přivést členy vlády s panem ministrem Kupkou, jsme se tu potkali 4x a fakt je korektní mu poděkovat za to, že se celá situace rozhýbala. Já jsem vysvětloval panu premiérovi, jak bolestivá část té dálnice to je, protože jsme strašně blízko Českých Budějovic. Každý prodloužení tady prostě ovlivňuje dnes a denně život přímo v tom krajském městě a trvám na tom, že prostě do konce příštího roku musí ta stavba být hotová. Prodražení celé stavby v tuto chvíli odhaduje ředitelství silnic a dálnic zhruba na 1,5 miliardy korun. Jihočeská část dálnice až k rakouským hranicím by měla být dokončená v roce 2026. Termín dokončení středočeského úseku plánuje ministerstvo dopravy na konec roku 2030. Prostor před českobudějovickým výstavištěm čeká zásadní proměna. Vyrůst by tu měla moderní hala pro míčové sporty na mezinárodní úrovni. Spolu s tím se změní hlavní brána výstaviště i celá jeho část podél Levobřežky až k sídlišti Vltava. Na rozsáhlém projektu se ve středu v Českých Budějovicích shodli zástupci vlády, kraje i města. Takhle vypadá prostor před hlavní bránou výstaviště v Českých Budějovicích teď. A takhle by mohl vypadat už za pár let. Jde o další velký projekt Jihočeského kraje, který výrazně změní podobu části krajského města. Vyrůst tu má multifunkční mezinárodní hala pro míčové sporty, ale i parkovací dům a v budoucnu i bytové domy a zázemí pro kongresovou turistiku, která by dokázala konečně využít dosud nenaplněný potenciál rozsáhlého areálu. Velký architektonický projekt oficiálně odstartoval dnešním dnem. My vlastně jsme se domluvili na tom, že bychom konečně dokázali využít ten potenciál a vlastně tady v tomhletom místě, kde stojíme, bychom připravili projekt národní sportovní haly pro míčové sporty. Má to řadu důvodů, České Budějovice o ní dlouhodobě usilovaly, bohužel s minulými politickými vedeními se to nedařilo. V Českých Budějovicích má extrémní a kvalitní historii volejbalový klub Jihostroje a také vlastně máme tady výstaviště, které, jak jsem říkal, je nevyužitým potenciálem, kde by se mohlo odehrávat to, na co jižní Čechy mají přirozeně obrovský potenciál, a to je kongresová turistika. Shoda mezi vedením výstaviště města a kraje je při realizaci projektu tohoto rozsahu naprosto klíčová, stejně jako podpora ze strany vlády. Nová hala, kterou bude financovat kraj společně s městem, totiž bude stát na pozemku, který dosud patřil ministerstvu zemědělství, kterého teď pro výstavbu projektu uvolní. A díky tomu budou moci jak město České Budějovice, Jihočeský kraj i stát spojit své síly a projevit tady, řeknu, společné dílo, které bude mít synergický efekt pro všechny. Na vedení výstaviště by potom byla proměna vstupní haly, kterou by lemovaly parkovací domy využitelné pro oba objekty a podél Levobřežky směrem ke Globusu až ke Strakonické ulici by mohly brzy vyrůstat bytové domy i zmíněné kongresové centrum, díky kterému by výstaviště i krajské město z pohledu turistického ruchu získalo zcela nový rozměr. Když chcete v Českých Budějovicích udělat velký světový kongres, tak zjistíte, že ty lidi nemají kde bydlet. To je prostě zásadní problém, že my nemůžeme mluvit o kongresové turistice a narážet neustále na to, že sem někoho pozveme a pak zjistíte, že nejsme schopni ubytovat téměř nikoho. Mimochodem první, kde na to narážíme, je olympiáda dětí a mládeže příští rok. A když zjistíte, že tu máte ubytovat 4 000 dětí s jejich nějakým zázemím, tak najednou
narážíme na tyhle limity. Vedení kraje na tiskové konferenci nastínilo harmonogram investiční akce a v příštích týdnech vypíše mezinárodní architektonickou soutěž. Do nové haly by se první návštěvníci měli podívat už začátkem roku 2028. Krajský magazín je u konce. Jeho další vydání uvidíte zase za týden. Mějte se fajn a hezký víkend.